Bořivoj se vrátí od Svatopluka, tedy již jako křesťan. Vrátí se do Čech, které jsou pořád ještě tím dědičním přemyslovským územím, které je spravováno z velkých centrálních hradů. Před chvílí jsme si ukázali tu mapku, kde jsou ty centrální hrady předvedeny. Také jsme se zmínili o tom, že postupujícím výzkumem těchto centrálních lokalit někde dochází k přehodnocení jejich datování nebo jejich možných vztahů tomu přemyslovskému ministátečku středočeskému. Ale některé z těch lokalit naopak do dnešní doby musíme chápat jako lokality fundamentální, které souvisely tedy s tou základní představou o síti, která spravuje přemyslovské dědičné středočeské území. Mezi ty významné středočeské lokality patří Levý Hradec. Jistě, že řada z vás jej poznalo, i když málo kdo Levý Hradec zná z toho jaksi pohledu ptačího, z ptačí perspektivy, ale je to snímek, který to hradiště předvádí velice, velice dobře, velice přesně, takže vidíme jako lokalitu, na které tedy vidíme akropoli, na té akropoli vidíme dodnes stojící kostel svatého Klimenta. A to je lokalita, a to je prostor, a to je stavba, která nás vede k dalšímu velice důležitému jaksi zastavení na cestě k christianizaci Čech a zastavení na cestě kněžně Ludmily, manželky Bořivoje, který se vrátil jako křesťan a který tedy je doprovázen knězem. S jehož pomocí nesporně tedy založí na Levém Hradci první kostel. Ten kostel je vysvěcen a ten kostel se stává vlastně prvním základním kamenem českého křesťanství. Je to zase další vlastně, řekněme až heraldická scéna českého křesťanství. Objevuje se nejenom v té křesťanské mytologii, kterou podporuje Karel IV., ale například ve známé listině z první poloviny 14. století, která hovoří o založení kostela v Uněticích. Zdejší kněz Zbyhněv dělá četné kroky pro to, aby zde vznikl jeden z významných středočeských kostelů, unětických. Tak mimo jiné v té listině jen tak, protože se zmiňuje o jakýchsi polnostech, které jsou umístěny na Levém Hradci, tak když tedy se v té listině zmiňuje Levý Hradec, tak on už úplně podvědomě doplňuje konstataci. To je totiž to místo, kde začalo křesťanství v Čechách. Čili je to lokalita, která hrála celý středověk ve vědomí Čechů významnou roli, protože i když už to nebyla ta centrální významná správní lokalita, tak pořád to bylo místo, které je spjato s tím prvním krokem Bořivojovým po návratu do Čech a se založením prvního českého kostela. Bořivoj samozřejmě tedy přivedl do Čech, ano, přivedl nové náboženství. Bylo to náboženství, které bylo jaksi důležité jako, řekněme, součást připodobnění se Čech těm si obrazům těch dvou mocných sousedů, na jedné straně Franské říše, na druhé straně říše Velkomoravské. Ale bylo to náboženství naprosto odlišné od toho, na co bylo domácí obyvatelstvo až dosud zvyklé. Těch obrazů, nebo těch příměrů, nebo těch detailů, o kterých můžeme mluvit, v téhleté souvislosti je celá řada. V pohanství, které známe z různých dalších příkladů z celé, řekněme, střední Evropy, bylo založeno na tom, že bylo vlastně náboženstvím, řekněme, věčnosti. Bylo založeno na opakujících se přírodních cyklech, na střídajících se ročních obdobích. Ta střídající se roční období, ta byla založena, byla samozřejmě, ano, byla založena, nebo ten cyklus byl vytvořen nad přirozenými bytostmi v očích tehdejšího pohanského obyvatelstva, proto, aby byl prostě udržován životní cyklus, aby byla na jaře si provedena sedba, aby bylo možné v létě sklidit, aby tedy bylo možné na podzim se připravit na zimu a s tím ziskem, který příroda lidem jaksi věnovala, ale ne sama o sobě, samozřejmě s podporou těch božstev, která tu přírodu ovládala. No tak ta příroda se ukládá ke spánku, lidé přežijí tedy krutou zimu, mají-li štěstí a mají-li dostatečnou úrodu, tak se dočkají jara a ten cyklus se opakuje. Opakuje se do nekonečna.
A náhle tedy přichází nové náboženství, náboženství křesťanské, které říká, ne, to je všechno omyl. Ta příroda, ta zaprvé je řízena úplně jiným božstvem, to je úplně jiný Bůh. Za druhé, svět této podoby nemá nekonečné trvání. Nezačal někdy v nedohledné hloubce minulosti a nebude tak trvat na věky, ale má začáteční bod ve svém stvoření a má svůj konec v posledním soudu. Takže všechny předchozí představy o světě a o přírodě, která je ovládána božství a ta božstva je možné potkat kdekoliv, jsou si patroni a bozy, kteří ovládají vodstva a bydlí na vysokých horách a je možné je vidět v živé i neživé části přírody. Ta božstva je možné tušit i ve stromech, ve vegetaci, prostě všude. Tak to je třeba všechno zahodit a je třeba tedy vidět ten svět úplně nově v tom novém křesťanském pojetí. Samozřejmě, že tomu tradičně žijícímu obyvatelstvu, teď konkrétně Čech, byla taková výzva naprosto cizí. Oni se obávali, že když opustí ten spolehlivý starý svět, ze kterého tedy vyplývá ta obživa a možnost přežít další zimu a dočkat se další úrody, že když ho opustí a když urazí ta stará božstva, která tenhle ten neustále se rotující a opakující se cyklus udržují v chodu, no takže samozřejmě bohové opustí a lidstvo zanikne, všichni umřou hlady. Takže, a není to jenom obraz český nebo obraz Čech, poté, co se bořivo jako křesťan do Čech vrátil, setkáváme se s podobnými reakcemi po celé střední Evropě, v Polsku, v Uhrách, kde k podobným situacím docházelo, že se domácí obyvatelstvo vzbouří proti takovému řešení. Prostě odmítá opustit bohy. Něco jsem? Dochází k tomu, že se prostě ta stará tradiční společnost odmítá smířit s tím, že tedy má být pokřtěna, že má svůj starý svět jistoty opustit. A dochází k tomu tedy, že se vytvářejí skupiny lidí, kteří revoltují, do čela se jim staví zastánci starých pořádků. No a ty staré pořádky dokonce i na čas vítězí. Dokonce i na čas se stává, že opravdu tedy ty christianizační snahy, nebo ty snahy, které souvisí se s širším záměrem, protože christianizace společnosti znamená nakročit k raně středověkému státu. Takže i cesta k tomu raně středověkému státu je na čas vlastně zatarasena, přerušena. V Čechách, tady zase z Kristiána, se dozvídáme, že opravdu k jakési revoltě proti tomu bořivojovu rozhodnutí a tedy i proti snahám Ludmiliným, proti těm christianizačním snahám vzniká tedy velká revolta, která byla pravděpodobně ze zahraniční pomocí udušena. A dokonce tedy byla udušena, podle představy legendistů, zase s pomocí nového boha a nového náboženství. Bořivoj měl složit slib, že v případě, že když se mu tedy podaří tu revoltu potlačit, takže založí další kostel a že tedy bude i nadále rozvíjet křesťanství v Čechách a že bude tedy nadále kráčet směrem, který si předsevzal poté, co převzal tedy svátost křtu na Svatopulkově dvoře. Zase nevíme nic o detailech té situace, nevíme, jakým způsobem byla tady ta vzpoura proti Bořivojovi potlačena, ale podle svědectví Kristiána, autora legendy o svatém Václavu a svaté Ludmile, byla tedy ta vzpoura potlačena a skutečně na rodícím se Pražském hradě, který ještě tehdy asi nebyl Pražským hradem, ale bylo to kultovní místo, kultoviště, které bylo v úctě obyvatelstva středních Čech a toho přemyslovského dědičného regionu, tak byla vybudována druhá stavba, kostel Panny Marie, a byl učiněn tedy další krok ke christianizaci Čech. Říkám k christianizaci Čech, ale musíme o tom mluvit s velikou rezervou, protože tady vidíme, že první dva kostely vznikly na centrálních hradech. Na Levém Hradci, na tradičním významném sídle, té přemyslovské středočeské domény, a v místech rodícího se dalšího sídla Pražského hradu. Dlouhou dobu byla tato taktika vlastně udržována a dodržována. Nové kostely vznikaly vždy na centrálních hradech, protože
založit kostel, to už samo o sobě a vybudovat kostel, to už samo o sobě byla vlastně veliká a nákladná akce. Lze předpokládat, že většina těch starých kostelů nebo těch prvních kostelů na těchto centrálních hradech byla vybudována ze dřeva, protože architektura budovaná ze dřeva tam měla v Čechách raného nebo dokonce ještě předraného středověku velikou tradici. Pracovat se dřevem se zde umělo, pracovat s kamenem ne. Takže ještě víme, že například v 11. ve 12. století i na centrálních lokalitách, tehdy už na existujícím Pražském hradě, bylo třeba docela složitou cestou získávat specialisty, architekty a zedníky, kteří s kamenem uměli pracovat, aby budovali první monumentální sakrální stavby. Takže na centrálních hradech vznikaly první kostely, velmi pravděpodobně kostely dřevěné, a u těch kostelů začaly vznikat první skupiny kněží, kteří christianizovali okolí těch centrálních hradů. Teprve od 11. století se setkáváme s tím, že z těchto hradů se vstupují tedy první sakrální stavby do volné krajiny a se zahuštějící se sítí cest, ale i osídlení a jednotlivých sídlišť vzniká také stále hustší síť kostelů, které se stávají páteří první církevní organizace. A to jsme zase udělali několik kroků před historii, o které hovoříme dnes, to znamená před dobu kněžny Ludmily a knížete Bořivoje. Pořád jsme vlastně na začátku této cesty. Ludmila a Bořivoj se samozřejmě snažili, aby jejich zájmy byly respektovány. Už jsme tedy si líčili situaci, ve které respekt k jejich zájmu na čas převálcovala revolta, povstání, ale vše se vrátilo jaksi na cestu původního záměru. Mimo jiné jistě proto, že tento záměr Bořivojův podporovali zahraniční podporovatelé. Pokud je o Bořivoje, tak zřejmě opravdu tedy základními jaksi tendencemi, které jej podporovali, byly tendence jaksi velkomoravské, politické i náboženské, které směřovaly z dvora Svatoplukova. Nicméně i nadále musíme počítat s tím, že i ze západu říše měla zájem na tom, aby tedy vznikala nová sféra křesťanského osídlení, která by odpovídala představám o tom, jak má vypadat správně jaksi christianizovaná, centralizovaná zem i s rodícím se tedy křesťanským novým náboženstvím a s rodící se důležitou součástí, kterou je rodící se církevní organizace, správa toho nově christianizovaného území. Tady ještě se tady díváme na dnešní kostel svatého Klimenta na levém Hradci, který je ovšem gotický a i ještě daleko mladší, novověký. Pod jeho základy, pod základy tohoto kostela, musíme počítat s tím, že zde je jaksi starší stavba, byla zde skutečně ve 40. letech minulého století nalezena základová část rotundy, která ale nemůže pocházet z doby knížete Bořivoje, čili ten kostel, o kterém se dozvídáme například z líčení legendy Kristiánovi, musí být, byl pravděpodobně dřevěný a musí být ještě tedy někde pod základy té rotundy, raně středověké, možná dokonce zničen pohřbíváním a už se o něm třeba ani důkladně nic nedozvíme. Tady na dalším leteckém snímku vidíme dnešní Mělník, tak zase jenom, abychom si tedy znovu přiblížili svět, o kterém mluvíme, čili to je ten svět, ze kterého by měla pocházet kněžna Ludmila, když vstupuje tedy do svazku s knížetem Bořivojem a do těch událostí, o kterých už jsme v různých souvislostech mluvili. Kněžna Ludmila se po boku Bořivoje dožila až roku 889. O té době zase kromě těch obecných legendistických zpráv o christianizačních tendencích, o základech budování středočeské domény, o mocenských vztazích, především k Velké Moravě, se nedozvídáme nic dalšího detailnějšího. Dozvídáme se o tom, že tedy v roce 889 Bořivoj zemřel, prožil celou řadu jistě složitých situací a peripetií, protože i nadále na území Čech jak si doléhaly ty mocenské
zásahy a tendence sousední Franské říše. Ty byly ovšem vždy jenom jaksi sezónní, etapovité, situace se opět vyrovnávala, vracela se do nějaké situace rovnovážné, hrálo se zde neustále tedy o rovnováhu mezi Velkou Moravou a sousední Franskou říší. A to vše bylo vlastně přerušeno Bořivojovou smrtí. Potom v roce 1889, tedy když Bořivoj zemřel, nastává velice významný zlom, který souvisí s rokem 1890. V tomto roce se velkomoravský panovník Svatopluk, za které se odehrálo to vše, o čem jsme si říkali předtím, a západní franský vládce Arnulf setkali v jakémsi Omontesperchu, jakési lokalitě, která jim sloužila jako prostor pro vzájemná jednání, ze kterých vzešla velice významná domluva. V rámci té domluvy se Svatopluk s Arnulfem, tedy tak řečeno šábli o střední Evropu. Arnulf, který se s ním docela určitě přetahoval i o území vlivu a o sféru vlivu v Čechách, řekl: dobře, Čechy jsou tvé a ponechej si je. A dozvídáme se z franských pramenů o tom, že Svatopluk na základě této dohody už nedopustil, aby byl český knížecí trůn znovu obsazen. Čili tím, že byl ten trůn uprázdněn Bořivojovou smrtí, tak se vlastně Svatopluk zmocnil. Čechy byly napevno připojeny k Velké Moravě. A tato situace trvala až do roku 1894, kdy Svatopluk umřel a kdy se zase tedy se vším začalo hýbat a začalo se tedy vytvářet nové řešení. Někdy v těchto letech 889 až 894, čili řekněme v těchto asi pěti letech, se velmi pravděpodobně Ludmila svým způsobem ujala jakéhosi správcovství Čech. Mnoho o tom nevíme, ale dozvídáme se, že měla vlastně veliký vliv na české, řekněme, poměry, na české události. Mimo jiné se stala již také v době trvajícího manželství s Bořivojem matkou. Legendy nejsou úplně jednotné v tom, kolik vlastně tady Bořivoj s Ludmilou měli dětí. Ten maximální údaj legendistický hovoří o třech synech a o třech dcerách, ale z jistotou můžeme mluvit o dvou synech, o Spytihněvovi a Vratislavovi, což byli panovníci, o kterých se zmíníme za chvíli, kteří se ujali tedy po Svatoplukově smrti vlády ve středních Čechách. Měla pravděpodobně i nějaké dcery, které jistě pak figurovaly ve sňatkové politice, jak bylo v té době zvykem, Přemyslovců, kteří hledali tímto způsobem vazby na své okolí. No a ta Ludmila mimo jiné tedy, kromě toho, že tedy byla matkou pokračovatelů přemyslovské dynastie, tak byla zřejmě i v době vlády knížete Svatopluka, velkomoravského Svatopluka, nějakým způsobem zapojena do správy Čech. Už jsme si sice řekli, že zřejmě od 70. let 9. století byly Čechy připojeny k Velké Moravě a Bořivoj, že to velmi respektoval. A velmi pravděpodobně nezbylo nic jiného ani Ludmile, že prostě po dobu vlády knížete Svatopluka i tuto situaci musela respektovat a zřejmě tedy byla trochu asi nadsazuji, trochu fábuluji, ale byla zřejmě pověřena správou území Čech po Bořivojově smrti. Nebyla dosazena na český trůn, to jsme si řekli, že si tedy Arnulf se Svatoplukem dohodli, že český trůn nebude obsazen, ale jakousi zprávou nejspíše tedy pověřena byla. Dozvídáme se to z nějakých malých nepatrných zmínek, zase legendistických textů, které mimo jiné hovoří o tom, jiné souvislosti, že Ludmila například jako skutečná panovnice ovládala knížecí družinu. Tu družinu šatila a živila, což jsou vlastně atributy panovníka. Panovníka, který musí být obklopen vojáky, vojenskou mocí, která ho samozřejmě udržuje, tedy tak řekněme u vesla, u moci.
Ale zároveň ten panovník musí dávat velikou pozor na to, aby tu družinu si neznepřátelil, aby ji udržel pořád na své straně, takže se o ně stará, takže je opravdu zásobuje, dává jim podíl na kořisti, pokud jde tedy o nějaké boje a tak dále a tak dále. Ta družina byla usazena na nejrůznějších zase důležitých bodech toho středočeského přemyslovského území, na dalších hradech, mezi nimiž figurovala například další tradiční lokalita spojená se středními Čechami doby Přemyslovců, kterou je Budeč. Tady vidíme zase letecký snímek Budečského hradiště s rotundou, která je vlastně další stavbou z doby začátku českého křesťanství. S rotundou, která byla vybudována na Budečské akropoli a která byla vybudována už v době, kdy se tedy zase Čechy od Velké Moravy odpojily. Budeč tedy v tomto smyslu stojí rozkročena nad tím důležitým vývojovým zlomem, který souvisí s dobou do Svatoplukovy smrti v roce 894 a pak do doby navazující. Ludmila, řekli jsme si, byla v té době snad jakousi správkyní země. V roce 895, tedy krátce po Svatoplukově smrti, se Češi, česká knížata, vydala do Řezna, kde se zrovna odehrával jeden z důležitých říšských sněmů, a tam prohlásila, že už nechce být připojena k Velké Moravě, že se odpojuje a že chce být znovu vlastně tedy jaksi připojena, poslušna těch vazeb, které souvisejí s říší a s Čechami. Samozřejmě, že přerušení vazby k Velké Moravě nebylo na Velké Moravě vítáno, takže nastaly různé pokusy o obnovení původních vztahů. Ale říše nesporně tedy ten český záměr podpořila územím, které bylo orientováno směrem na západ. Docela určitě v téhle té věci musela svoji roli hrát i Ludmila, která ačkoliv respektovala ty velkomoravské vazby, tak odjakživa byla vlastně zahleděna směrem do Řezna, do Bavorska. Docela určitě to byla tedy příslušnice české nobility, která hledala radši propojení na západ než na východ. Když se tedy Čechy znovu odpojili od Velké Moravy, tak bylo třeba nastolit jaksi panovníka, který by byl zase jakýmsi tedy reprezentantem za prvé přemyslovských zájmů v Čechách a za druhé by byl tedy tou kontaktní osobou, která by udržovala politiku a vazby k sousední říši, které se tedy, jak jsem ji řekl před chvílí, znovu v roce 895 přihlásila. Tím panovníkem, který navázal na tu přerušenou kontinuitu českých knížat, byl Spytihněv, čili ten první nám známý syn Bořivoje a Ludmily. Ten Spytihněv, kterého tedy dnes v historické literatuře známe a poznáváme pod jménem Spytihněva prvního, se ujal docela razantně vlády a pokračoval v tom, co nastartoval jeho otec Bořivoj. Mimo jiné tedy velmi pravděpodobně založil tady tu rotundu na významném hradišti Budečském a pokračoval tedy v christianizaci Čech a pravděpodobně začal pokládat jaksi základy pevně koncipované středočeské domény jako východiska k budování raně středověkého přemyslovského státu. Po Spytihněvově smrti se ujal vlády druhý Ludmilin syn, a sice Vratislav. Vratislav byl také velice úspěšný panovník, který udržoval v rovnováze zájmy Čech a zájmy sousední říše. Rovněž pokračoval v christianizačním programu Čech. Mimo jiné, legendy mu přisuzují velice důležitou zakladatelskou roli při zřízení kostela svatého Jiří na Pražském hradě. Pražský hrad v době Spytihněvově i Vratislavově se již velice zdárně rozvíjel jako budoucí centrální lokalita rodícího se českého státu a mimo jiné také české církve. Takže proto zde například vzniká tedy kostel Panny Marie, o němž byla řeč před chvílí v souvislosti s Bořivojem a s jeho úspěšným bojem
s povstalci, kteří nesouhlasili s christianizací Čech, ale také zde vznikl tedy ten svatojiřský kostel, který měl být pravděpodobně v začátcích také centrem rodící se české církevní správy, možná dokonce měl být původně centrem velice žádoucího a žádaného pražského biskupství. V téhle té době, kdy tedy vládli Ludmilini synové, tak Ludmila zřejmě asi žádnou centrální roli si nevykonávala. Byla samozřejmě ctěnou kněžnou, byla matkou vládnoucích knížat, ale zřejmě přímo nějakou vládní roli neplnila. V té době, kdy se ujal vlády tedy Bratislav, se zásadním způsobem rozšiřuje jaksi scéna, na které se rozvíjela přemyslovská politika, související i s christianizací země. Zase podle legendistů se zde objevuje velice významná persona kněžny Drahomíry, další persony, kterou všichni asi, kdo se jenom trochu seznámí se začátky české historie, znají. A znají ji velmi často v takové té schematické pozici Slovanky, která se stala manželkou knížete Vratislava I., čili toho druhého syna, kněžny Ludmily, která je legendisty velmi ráda viděna jako pohanka, ale ona velmi pravděpodobně pohanka nebyla, protože prostě je těžko představitelné, že by se v rodícím se křesťanském českém společenství, kterému dominují křesťanská knížata, najednou objevila manželka, která by byla prostě pohanka, manželka toho Vratislava. Čili ona byla velmi pravděpodobně polapská Slovanka, byla velmi pravděpodobně vybavena dosti neblahými zkušenostmi z politických a christianizačních zásahů říše do života, do politiky a do světa polapských Slovanů. Takže nebyla nějak nadšena tím, že se tedy na území raně středověkých Čech říšské principy stále silněji projevují a mimo jiné také se zde objevují v souvislosti s tím, že na začátku 10. století došlo k velice zásadnímu politickému zlomu v říšské politice a v říšském jaksi bytí a žití. Začala se na scéně objevovat nová dynastie, dynastie Otonská. V roce 919 se objevila nebo se prosadila osobou Jindřicha I., významného saského panovníka, který jaksi orientaci Čech přirozeně se snažil jaksi otočit směrem odlišným od dosavadní praxe, která byla víceméně tedy orientována bavorsky. Nová saská dynastie, kterou tedy Jindřich I. představoval, tak se orientuje i politicky, i křesťansky. Samozřejmě, že na Sasko, čili objevují se nové lokality, objevují se i nová církevní centra, která ovlivňují tedy domácí české jaksi křesťanské velmi rané a velmi primitivní bytí. A idea Dušana Třeštíka velmi pravděpodobně tedy se i v té domácí české politice ten zlom začíná objevovat přízní anebo nepřízní novému uspořádání střední Evropy. Předpokládá Dušan Třeštík, že tedy ta Ludmila, orientovaná tradičně na Bavorsko a nyní náhle tedy spatřující tu změnu, ten zlom orientace na Sasko, to přijala, kdežto Drahomíra, manželka jejího syna Vratislava I., tuto změnu odmítá respektovat, protože prostě Sasové to byli ti, kteří tak velice sužovali polapské Slovany a tu společnost, ze které Drahomíra vzešla. V poslední době se objevila i celá řada nových interpretací, že to bylo zase úplně jinak. Objevují se jaksi historici nebo vyjadrují se historici, kteří konstatují, že to je konstrukce málo doložená a je otázka, jestli vůbec ji tedy lze chápat jako bernou minci. V každém případě prostě došlo k velkým změnám, došlo k velkým zlomům a je docela možné, že právě tyto politické zlomy v říši západně od nás, od našeho území, stály v základech sporu
kterým se dostáváme vlastně do poslední kapitoly, která souvisí s Ludmilinim životem a s jaksi začátkem 10. století v Čechách. Je docela dobře možné, že jaksi ten, řekněme, politický spor, který je zavěšen na změnách v říši, že je v té situaci až sekundární, že prostě mohlo docela jednoduše dojít k sporu mezi tchýní a mezi snachou, že prostě Ludmila a Drahomíra si nerozuměli, nebo že Drahomíra měla jaksi daleko větší ctižádost, než jenom žít ve stínu své tchýně, a že tedy se snažil využít skutečnosti, že manželku panovníka, vládnoucího člověka, k nějakému jaksi daleko jaksi většímu podtržení vlastního významu, vlastní bytosti. Ta situace zřejmě nějakou dobu eskalovala. A zase nemáme o ní dost zpráv. Zřejmě fungovala po malých krůčcích, jak už to tak bývá. Ten spor nějakou dobu mohl zrát. V tom sporu mohla hrát roli i taková skutečnost, že Ludmila, kterou legendisté velice idealizují a líčí jako dámu velice jemnou a smířlivou, takže vlastně asi taková úplně nebyla. Antropologický průzkum Ludmilinných ostatků, který prováděl profesor Vlček, mohl konstatovat, že Ludmila vůbec nebyla křehká babička, že to byla zřejmě docela robustní žena, která prostě proto, že musela obstát ve velice tvrdé situaci politické i mocenské konkurence, vzpomeňme na ta léta po smrti Bořivoje, až do doby, než nastoupil na trůn její první syn Spytihněv I., kdy vládla družině, kdy prostě musela ovládat svým způsobem politickou situaci v Čechách, tak prostě musela být vybavena vlastnostmi, jak v této situaci obstát. Navíc byla žena, takže to samozřejmě ve společnosti začátku 10. století nebyl žádný bonus navíc. Čili ta Ludmila nebyla žádná křehká dáma a navíc ten profesor Vlček zjistil, že ona trpěla velice nepříjemnou chorobou, takzvanou endokraniózou, která se projevuje stluštěním čelní kosti, ta kost s nějakým způsobem vyvolává neuropatické situace, velice bolestivé, velice nepříjemné, které mohly asi významnou měrou například přispět i k tomu konfliktu s Drahomírou, mohly vyvolávat situace, ve kterých prostě Ludmila mohla být popudlivá, byla velmi pravděpodobně taková, protože to je choroba, kterou lékaři znají i v dnešní době a prostě ví, že především ženy bývají tou chorobou postiženy a že prostě jsou i těmi bolestmi, těmi nepříznivými situacemi skutečně dováděny často do situací, které z nich nečiní zrovna příjemné společníky, zvláště v konfliktních situacích.